Vítej, jsem Marča, vítám vás u dnešního speciálního videa, ve kterém se podíváme na behind the scenes ze 48-hodinového streamu. Jakoby 24-hodinový nestačil. Právě před chvíli jsme se vrátili z nákupu snacku a já jsem si říkala, že bych vám mohla udělat takový malý haul, protože nákup snacku na 48-hodinový stream se docela liší od běžného nákupu, protože u většiny jídel potřebujete, abyste si to mohli rychle vzít a jenom rychle sníst během hry třeba. Právě proto tady máme dost hroznového vína, nějaký rajčátka a papriky, takže takový zdravý svačiny, potom tady máme nějaký jogurtový nápoje a tady tu skvělou cibulovou bagetu. Na poslední záchranu tady je pár sladkých věcí a potom tady má ještě jídlo Roninka, protože samozřejmě na to nemůžeme za celý stream zapomenout. A v neposlední řadě jsme od moderátorky Lidky dostali sponzorské dary, například v podobě vlašských ořechů. Ještě jim ukáž ten šampus. A nakonec tady máme na slavnostní zakončení takovýhle šampus, který nám naporučili men s Tomášem ve videu. Nejchlapáčtější. Nejvíc. Ještě jsem vám chtěla ukázat, taky mi dneska přišel krásný balíček ze stránky jennyjewelry.cz. Přišlo mi to takhle v rozkošném balíčku, dokonce i s bonbonkama a dárečkem, tady to je náramek z Aquamarinu. Je to brněnská firma, která vznikla prakticky během karantény, ale Janča Svírově podobný šperku věnuje už asi 10 let. Momentálně tady na tom projektu pracuji společně s přítelem. Janča mi říkala, že jejich filozofie je, aby si u nich každý mohl vybrat to své a aby jejich šperky přinášely jen radost. A mně se hrozně líbí všechny jejich designy, právě proto jsem si říkala, že vám je tady ukážu a budu ráda, když se podíváte na jejich stránky do popisku videa. Zbývá nám pár minut do streamu, tady už máme připravený kostýmy, já tady mám tady ještě takhle snečík a tady jsem připravovala program na stream a formulář k vyhlášení vítězů. Tady máme Roninku. A tady máme streamera, jaký jsou tvoje pocity? No, snad by mělo být všechno připraveno a jediný, co nám to teda může pokazit, tak je nějaká přírodní katastrofa, zlostnej poskytovatel internetu, anebo zásahová jednotka, a jinak by to mělo být snad všechno v pořádku. Co jsme tady doteď ještě připravovali, co? No, doteď, tak jako celý pátek se tomu věnoval, ale nejen pátek, ale vlastně celý týden. Každý den se řešilo něco, řešil jsem i tajný hosty, o kterých vy už teďka buď víte, pokud jste tam byli, anebo nedošli, připravovali se hry, připravovali se savey ze starých sérií, je to fakt strašně moc a jako natočit pozvánku a udělat grafiku bylo fakt úplně to nejmenší, jo? Třeba vymyslet program samo o sobě zabralo daleko víc času. Tak jo, tak snad jsme na to dost ready. Určitě. Takže nás tady dělal zdravím u dalšího streamu tady na YouTube, u dalšího klasického pátečního, něčím nespeciálního streamu, kde si to užijeme a ve stresu, kdyby to náhodou skončilo dřív než za 48 hodin, tak prostě půjdeme spát a zítra zkontrolujeme, jestli to Citron zase nahodil, protože mělo by všechno fungovat, mělo by všechno být připravené, program by měl být dole v popisku, informace k soutěži taky, ale může se stát cokoliv. Jak můžete vidět, tak stream už je v plném proudu, dokonce to tam některý lidi už pěkně rozjíždějí. A právě v tom je docela problém, protože já už teďko nestíhám. Už se stihli vytočit, že si má dát nějaký snack a já jsem ještě nestihla žádný připravit, takže já se do toho dopustit. Nejdřív teda dám něco k jídlu Roni, aby to stihla sníst, než odejdu z kuchyně. Teď vezmu pár tady těch hroznů a povíme těch nejedlých částí, aby to mohlo pohodlněji při streamu. Já teda na tom streamu fakt nebudu 48 hodin, já se tam budu spíš tak průběžně objevovat, protože mezi tím potřebuji udržovat domácnost v chodu a ještě mám nějakou vlastní práci. Tady už mám připravený víno teďka na stream, tady mám ještě zbytek, který dám do ledničky, protože nám musí zbýt ještě na další dva dny streamu. Jak na to tak koukám, tak možná jako nakrájem rovnou celou papriku a rajčátka nechám až na zítra, protože ta paprika vypadá, že to úplně nedá. Teď mu vezmu ještě takhle oříšky a pak budeme muset ještě něco vymyslet na večeři. Je, ty přinášíš snacky? No ale tak to je krásné oživení. A nemáme tady jenom Barču, máme tady i Roninku. Máme tady i Roninku. I Roninku tady máme a snečíky. Všude jsou samý snečíky. Snečíky, tak já si rovnou dám papriku. Děkuji moc. A budu rád, když za náma přijdeš. Pem za chvíli na Among Us, nebo se můžeš připojit. Už si večeřela? To jsi šikovný pejsek. Tak, co padne? Kostým! Kostým padl! Tak to je super! Jenom teda nevím, jestli budete nadšený, že to bude tenhle kostým. A nebo počkat. To kouzlo se trochu zvrtlo. Trochu se to vymklo kontrole. Sirvác. Veď to nechceš. Hej, teď přijde ten drop. Teď přijde ten drop. Kdo tu nebyl? Prohloupil. Co děláš? Pojď, Roninko. Pojď, Roninko, pojď. Takhle
vás zdraví chat a máme tady takhle večeři ještě na streamu asi v jednu ráno. V kostýmech. Tak už se chystáme na spánek. Přesně tak, jdeme nafukovat. Karlínko, veš tam se mnou. Veš se mnou v postýlce. Jo, bude tady. Už jde do postýlky. Už jde do postýlky, ona ví, co to je přesně. Ví, o co tady jde. Mě kouká. Já myslím, že už to začíná zvedat. Jo, hele. Díví se. Co to je, ví? Hele, jde pryč, radši ne. Ne, ona si lehnehlí. Co lehla jinak? Ty jsi zlatíčko. Proč jestli se nechceš s Roninkou vyměnit? Teď pojď pumpovat ty. No pojď, pumpuj. Pumpuj. Tak ty pumpuj. Já si lehnu tady. Já si lehnu, běž pumpovat. Pumpuj, Roni. Pumpuj. To je to jí postýlka? Pumpuj. Ah. Jdem spát. Já normálně nepůjdu spát, já si s vám budu povídat. Čede, pojďte si povídat se mnou. Prej, kámo, ty budeš ráno mrtvej. Hele, jestli je to výhruška, tak asi neusnu. A jestli je to metafora, tak po té výhrušce, kterou jsem pochopil z toho, opravdu budu ráno jako mrtvej. Přijde nějaký vrah a... Tak mime, vyzkoušej to. Roninko, ty se nelekni, jo? Zazvoní telefon. Zajímal by mě, kdo si nárokoval relaxační zvuky na spaní, ale někdo jo, a naštěstí pojistka zafungovala a já jsem stream teda hnedka přišel zachránit, jak se spinkalo. Já mám radost, že jsem usnul teda, protože já jsem dost dlouho četl to, co jste tady říkali třeba a bylo to vtipný teda, takže se mi to dobře četlo a špatně se mi usínalo, ale pak jsem nějak zahrabal, dal jsem si ruku pod polštář a dobrý. A asi jsem se teda otočil, no, když jsem spolu na druhé straně. Já jsem toho neusnula, takže já se polčku koukala a pak nedovím toho, jak jsem běžela hned do. Jo, děkuju, no, tak super. Já jsem rád, že jsem teda už usnul, děkuji, jestli mi pomohla. Já teda nespím takhle v habitu, jo, já jenom jsem nechtěla před váma být v pyžamu. No dobře, no. Tak já si myslím, že já půjdu asi teda buď pokračovat, anebo jestli nebudeš moc spát, tak přijď a budem hrát Hogwarts Legacy, mě to nevadí. Ježiši, jak jako nevadí? Mě to nevadí. Máš co ještě 40 hodin streamu, frajere? A mě to nevadí. Jdem hrát. A kde jako budeš spát, co? No, já budu spát, až to přijde. Teď, když už se teda něco odesílá, můžeme jít bezpečně na chutě. Tomáši, ty mi takhle tiše posíláš donaty. Ježišmarja, další. Baru, přijď. Streamujeme. Hrajeme Hogwarts Legacy. Momentálně máme asi 6:15 ráno. Já jsem tady udělala takovýhle snečík a Tomáš Ponišický si na streamu vytočil kostým. Ne, měli jsme už lepší kostýmy. Ale k té Británii se to docela hodí, ten knír. Ale jdeme hrát Hogwarts Legacy. Austin spal asi hodinu a půl a já vůbec, takže sranda. Samozřejmě je důležitý snídat, ale taky pít, dodržovat pitný režim a nejenom džusíky, mlíčka, ale i tu vodu. A já se vás zeptám, co máte k pití, co máte ke snídaní, jestli teda snídáte, protože já tady mám třeba chlebík s pažitkovou pomazánkou, mám tady nějaký oříšky, mám tady trochu vína, trochu papriky. Je to teda jako hlavně za účelem tohohle streamu, normálně bych asi snídani ne úplně odbyl, ale jako trochu bych ji odbyl tím, že bych si dal možná cereálie třeba s mlíkem, ale na tomhletom streamu a celkově jako vždycky, když potřebujete nějaký výkon od sebe, tak je fakt dobrý svačinkovat nějak, rozmanitě a nedohánět to kofeinem a cukrama, jo, protože o tom to není. Tak jo, a jdeme teda pomalu na Ark. Tohle je rozblázněná. Má teďka nejedno. Teď si rozblázněná, takhle, tančíme, bojujeme. A ona mě právě jakože napadla, jakože si chce hrát, tak já na ní hnedka.
úplně miluje tohleto. Špejska, jo? Jo, no, bojuješ. Byl to pejsek, kdy jsi dávno. Ale bojuje. Dej mi ho, jo, a půjč, pust to, a jo, chytej, jo, a ty jsi šikovná, jo. Dobrou. To bylo velice příjemné a užitečné probuzení. Děkuju za donate a i za příjemnější formu budíku, než je budík sám. Jo, neboj. Ale jak kouká. Dámy a pánové, kdo jste si mysleli, že tohle to je všechno, když napíšu do programu Minecraft Dinosauři, tak no, nebylo to tak úplně všechno. Čau čau. Můžu tě ukázat? Jo. Jo. Tak lidi, tady máte Portyho ještě jako takový malý bonus. Já jsem chtěl, aby se aspoň lidi takhle pozdravil, když tady máme ty dinosaury. Já se tam jdu podívat. Jo, tak pojď na stream klidně, jestli chceš. To jsem napsal, čus. Hele, tak... Kam, ty jsi byl celou dobu vzhůru, celý ty dva dny. Ne, to ne, já jsem normálně v noci spál, hele, já jsem v noci spál a to a první den asi 2 hodiny a na dnešek asi 5 hodin a bylo to dobrý, bylo to super, zvládli jsme to už skoro. Já jsem koukal včera, myslím, no prostě a vypadalo to, že chceš úplně spát, nevím, jestli tam bylo takové jako... A odpoledne jsi koukal, nebo kdy jsi koukal? Včera, už nevím, kdy, včera jsem na to koukal, právě. No kdyby skoukal odpoledne, třeba ve 2, tak to jsem měl fakt krizi, okolo tý 2., 3, protože já jsem tam měl docela nezáživný hry, ale pak se to zase rozjelo a večer normálně jsme tancovali na VR-ko. Takže, ale to se mi chtělo, no, to ne, to bych bez spánku nedal a já jsem hlavně ani nechtěl, já jsem chtěl, aby správně pili, jedli, spali, ne nějaký extrém, že jo. Tak to hodně cením, jako to já bych nedal. Pro mě pain streamovat víc jak 4 hodiny. No, jako chápu, pro mě někdy taky, když to nevíde, ale my jak jsme měli vymyšlený ten program, tak to bylo v pohodě nakonec, takže úplně super. A jsem rád, že jsi to šel takhle zakončit, hele. Byl tady i chvilku Javo, na kaši vlastně, Matem se objevil v chatu, tyjo, takže jsme to měli docela živý. Hodně cool, ještě 2 hodiny máš, koukám před sebou. Ještě 2 hodiny, no, teďka bude chvilka Minecraft dinosaurů, projdu tady jenom to, co jsem postavil já v té sérii, protože nevím, jestli mám ten náš save, možná ho stáhnu ještě a potom bude vyhlášení soutěže a nějaký reddit jenom. Za 800 členů. No, tak jo. No teď máme, hele, sice 570, máme teď míň, ale měli jsme 800 dvakrát v lednu, jako na začátku někde jo. A pak se to ještě jako dotáhlo, tak jsem říkal, hej, tak i kdyby už nebyli, já to udělám ten stream, no a máme to tu. Tak jako i tak těch 500 je hodně v pohodě, jako. Jo, to je hrozně dobrý, když jsme před rokem třeba měli 250, jako to je úžasný, takže to jsem strašně rád, děkuju. Dělej progres, hodně v pohodě. Všechny zdravím, čus. Tak děkuju, že jsem si tě mohl takhle půjčit na chvíli, my teda půjdeme do hry, ale jsi zlatý, že jsi udělal čas, no, já jsem Porty mu říkal, hele, pošli hlasovku, pohoda, nemusíš, a on, ale tak já s tím počítám, ne, zavoláme, pohoda s webkou, je to lepší, no. Děkuju, hele, měj se a pozdravuj Soňu, jo, nebo kde seš teďka. Jo, budu, pozdravuj Barču. Jo, budu pozdravat, hele, Porty tě pozdravuje. Tak čau, díky. Jo, čau, díky. Dámy a pánové, každopádně, když už teda pomalu ten stream končí, ještě ne oficiálně, tak já myslím, že bychom to tady mohli nějak náležitě ozdobit a... Myslím si, že důvod k oslavě jednoznačně máme, proto taky bouchneme i tento šampus. No a proto jsem taky koupil s Barčou tyhle ty krásný narozeninový čísla. On to dobře vůbec.
máš to obráceně, tak, ale oni to pochopili, ale důležitý je, že nám není 48, ale tomuhle streamu je 48. Tyjo, 48 nám je dohromady vlastně, 24 a 24, no, tyjo. Tyjo, tak to jo, to se povedlo, to je děsivý. To jo, no. Takže dámy a pánové, soutěžní hesla, teď už to můžu říct, protože už to nepočítáme, byly docela snad i vtipně, protože já jsem to dával náhodně. Zmrzlina, sušenka, čokoláda, lízátko, dal jsem to tak možná, protože jsem chtěl nějaký cukry, ale nedal jsem si je a proto další hesla byla stejně sladká. Takže ještě to zopakuji. Andrea Pastorková vyhrává Alchemistr nápoj, Veronika Krůžková vyhrává Alchemistr kapsle, Estabon vyhrává Manatee strpek, Timmy Ohřiska vyhrává podepsaný sešit, Johanka Osicková vyhrává podepsaný náramek, Kristina Casková vyhrává podepsaný náramek, Adam Bob vyhrává poukaz na nákup u chladné zbraně.eu v hodnotě 500 korun, při nákupu nad 500 korun. A Dobrá Třešeň vyhrává poukaz na nákup u chladné zbraně EU v hodnotě 250 korun při nákupu nad 500 korun. Jinak každý týden jsou 3 streamy, středy, pátky, neděle od 8 od večera, bývají třeba 6-hodinový, takže určitě můžete si vždycky skočit aspoň na chvilku jutnout. Tak jestli se nebudete zlobit, tak já jsem teda nekoupil třeba jenom 2 hry, ale já jsem jich koupil 15, ale budou asi horší trochu, jako nebude to Doom, nebude to Skyrim, ale je to prostě random 5 klíčů, no. Takže tam může být jako úplně cokoliv, může tam být pucle třeba, ale jde o to... Neručíme za to, co tam je. Ale jde spíš o to, že jsem ještě něco koupil, abych vám to mohl dát. Byl to pěkný stream a oceňuji, jakou jste si s tím vším dali práci. Jako ono, nejenom to, že tady fakt ten člověk běhá kolem toho 48 hodin, když třeba jsem nebyla celou dobu, ale prostě lítá se mi po baráku a jo, to možný. Jo, parča mi dělala ale, to i jídlo. Ale jako, my jsme reálně začali tady ten stream připravovat třeba víc než týden před jeho začátkem, no, aby jako přišlo, víc, aby ale, všechno jako fungovalo. Ale fakt natvrdo připravovat ve stylu, že každý večer u toho jsem seděl pár hodin, tak to bylo od pondělí. No. A myslím, že ty poslední dny, třeba ten čtvrtek, pátek, no, tam to bylo jako fakt celý den úplně. Já bych ještě jednou rád zopakoval, že nechci, abyste takovýhle věci opakovali, řekl bych, nechte to profesionálům, ale na tohle nemůžete být profesionál a ani dospělej a natož dítě by neměli zůstávat vzhůru ještě k tomu třeba v kuse 48 hodin, anebo spát tak málo, jako jsme spali my, i když teda já jsem nakonec na dnešek spal 5 hodin, tak to je krásný vlastně. Mám jednu minutu do 8 hodin, ale nižně to přetáhneme, abychom, když už jsme tady, tak aby to fakt bylo 48 hodin. Ano. Tak profík, hele. Já profík. Co profík, hele. Tak ale potřebuji pomoct. Kryjem se s Roninkou. A 48 hodin je oficiálně za námi. Výborně. Utík. Tak prosím, skleničky. Ano. Roninka odchází se špuntíkem. Je spoko. Tak pozor, dostať to vypění. Prosím tě, já zvládám nalít šampus i po 48 hodinách streamu. No těsně to dám. Děsně, těsně. Tak jo, tak zvládli jsme to. Tak doufám, že máte taky dětský šampus. Nám stejně ten alkoholický nechutná. Děkujeme za doporučení Tomášovi a Mentovi v jejich ochutnávce šampusu. Koupili jsme si ten nejlepší chlapácký šampus. Nejlepší dětský. Ročník. Nejlepší ročník, ano. Já jsem se koukal, že dokonce to vydrží snad do roku 26 nebo něco takového. Oh, to je dobrý ročník. Tak to musí být dobrý ročník, opravdu. Tak jo, tak děkuji, že jste to se mnou vydrželi. Děkuji, že ty jsi to se mnou vydržela. A doufám, že se uvidíme u dalších, ale možná už trochu kratších streamů. Tak jo, ještě bych chtěl poděkovat ale taky všem, kdo tomu napomohli, nejenom tím, že dávali členy nebo posílali donaty někdy, protože i na tohle se dělal nákup a tak dále, ale všem, co koukali. Jo, je to sice za 800 členů, ale stejně jako vždycky, když děláme něco za nějaký počet členů, tak je to pro všechny, protože vím, že ne každý ho může mít a tak je to v pořádku. Takže je to i pro vás, jo? Děkuju vám. Na vás. Děkuju ti. My už máme po konci 48 hodinového streamu a já tady mám toho hlavního aktéra celého tohohle streamu, takže mě by zajímalo, jaké jsou tvoje pocity. Zvládli jsme to spolu, splnili jsme všechen program, je to i
natočený, i když YouTube teda takhle dlouhé záznamy nenechává, tak já jsem si to natáčel na vedlejší disk sám a vlastně nemám nic, co bych tomu vytknul, snad jenom, že bych radši měl v pohodě hlas a že bych se rád o trochu víc vyspal, takže teď budeme tak 2 až 3 dny mlčky oslavovat. Jo, takže my teďka hlavně se půjdeme najíst, budeme u toho co mu mlčet a potom půjdeme spát. A já ze spaní ani neceknu. Tentokrát konečně. Takže já doufám, že se vám tady to video líbilo, že mi něco hezkého napište dolů do komentářů, třeba jestli jste tady na tom streamu aspoň chvilku byli, taky doufám, že už mě odebíráte a že zvážíte naše členství. A uvidíme se u dalšího videa. Ahojte! Mějte se a čau čau!